Samozřejmě to mnohdy máme těžké. Třeba existoval jeden hokejový brankář, který se jmenoval Mkrtič Mkrtičan. Ten u mnohých mých kolegů si vůbec nezahráli, přestože byl na ledě. Jo, protože, když, nikdo o něm neví. No ne, když chcete říct, že Mkrtič Mkrtičan chytá puk do své lapačky, tak ten puk je už úplně někde jinde. Jo. Nebo akrobatka Lidia Jerodiakonová, tenistka Tana Sugarnová, fotbalista Rebe Sandratana, pozemní hokejista Anja Paravanda. Já třeba, možná jste si toho všimli, že Martin je hodně podobný indickému šachistovi Vishwanathanu Anandovi. To je vlastně bratr. Seš druhej na světě, jo. Hele, ale takže... já jsem hrál, moje jedna z prvních velkých rolí zrovna v České televizi, byl indický lékař. Ano. A jmenoval jsem se, do smrti si to budu pamatovat, Raja Buttrahariyan Panjab. Jejich panečku, to je paměť. Já už jsem to asi i někde říkal, ale pak jsou samozřejmě jména, která se čtou dobře, ale když se spojí s nějakým jiným slovem, tak to nedělá úplně dobrotu. Asi si budeme pamatovat my dříve narození na tu kladenskou útočnou řadu Vymr Karas Lidický. Musíte říct, že vymrdal gól. Prostě to se nedá nic dělat samozřejmě. Nebo František Ptáček, to je hokejista, který hrál skoro stejně dlouho jako Jaromír Jágr a dělal nám trable. Petr Vichnar jednou řekl, že Nedvěd vysunul ptáčka do středního pásma. Kverka dostal krosček, je to k nevíře, ještě se mu postavil ptáček, jo? Takže ten nám dělal velký trable. Pak třeba v zadních řadách Slávie hráli vedle sebe Suchý Šourek, jo? Suchý Šourek na mokrém terénu, prostě. Není to úplně to ideální. A asi bych tohle okénko se jmény a takovým jako komentátorskou vsuvku zakončil tím, že když už se komentátor splete, jako se mi to stalo někdy před nějakými x lety, tak je potřeba, aby se v zápětí hned opravil, jo? Takže já jsem řekl, že Rosický posral přihrávku Jarošíkovi. Pardon, Poborskému, jo, je potřeba se... potřeba se opravit, tak jistě. Máš, Vojto, odposlouchaný kolegy z jiných zemí? Jak už no tak, Ježíš, já dokonce studuju ty komentátorské výkony v jiných zemích a musím říct, že tam jsou velké rozdíly. Asi se shodneme všichni, že Jižní Amerika, Itálie, to je prostě emoce. Gol, prostě neuvěřitelný. Ale pak jsou zase kontrasty, a nejste se někdy dívali na německé televizní stanice a tam je to velmi strohé. Tam jsem nedávno, když už jsme u tenisu, viděl semifinále Wimbledonu, kde hrál německý tenista a tam z té televize zaznělo. Schöne. A to je všechno, jo? Prostě velmi strojí. Pak jsou zase země, u kterých by člověk předpokládal, že to bude studený. A opak je pravdou. Antero Mertoranta, ten slavný finský komentátor, možná si budete pamatovat, jak vehementně a krásně komentoval ten boží hod, zlatý hod Barbory Špotákové v Pekingu, kdy křičel Linkoa, Linkoa, Pitkele! A Linkoa je finsky letí a Pitkele je daleko, jo? Taky zajímavá řeč, jo? A teď... Naposled, a to se vám musím pochlubit, to je taková moje novinka, jsem se naučil Lászla Sirkézyho, maďarského komentátora, který teda má obrovský emoce, má takový zastřený hlas trošku. A naučil jsem se takovou pasáž, kde on komentoval Aně Skováčovou, to je plavkyně, která v Sydney v roce 2000 nečekaně vyhrála zlatou olympijskou medaili. Představte si, že ten závod už vrcholí, je 50 metrů nebo možná 30 metrů před cílem a ona o půl těla vede. Jo. A ten Lászlo říkal... Co pašlo, je množ marfr, těru gáli, jod, meter, famigátro, kova, velemi melelo, tágilo, valelo, rádi, valelo, išňár, olimpioj, bajnok, fantastikuš, hojrá, bol, irne, teše, noť, kustelem, bo, vígy. Já bych chtěl být u toho, jak opravdu si veme toho Maďara a slovíčkovost. Ale já jsem si to normálně, a já vlastně ani nevím, co říká, ale předpokládám, že říká vyhrála, máme pohár olympijský, ale... Vlastně celý večer tady mluvíme o tom, co lidské tělo dokáže, ale spousta věcí, co dokázat moc jako nejdou, že jo? Třeba hejbnout nosem, aniž by si hnul jiným svalem v obličeji. To ne. Vojto, tobě se hejbe celý obličej, ty děláš nějakého sysla. Hele, zkusíme něco jiného, jo? Jestli schválně dokážete zavřít jedno oko a to druhý ne. Abys nemohouřil. Nemohouřím. Ne? Mohouřím? Nemohouřím. Já to nevidím, mám to jedno zavřít. Nemohouřím, že nemohouřím. A ty jsi dělal nějakého sysla, Vojto, nebo co jsi to dělal? Ne, já jsem uměl Matesa, když jsem malý, takhle. Jo, to je hezký. Teď to mám dobrý, počkej. To je dobrý, tohle dobrý, no. No. Jaký foj? Damn. Špičku nosu, jo. No.